Takže ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu z hry Wartander. Minule som vám na konci videa sľuboval, že dnes teda v ďalšom pokračovaní to budú tanky. Tak sa pozrieme na nejakú tank arcade battle. A dáme si povedzme ruskú techniku, ktorú mám najradšej, a dáme si T-26, môj obľúbený tank. A poďme si vyhľadať nejakú bitku, dúfam, že to nejakú bitku nájde a niečo zahráme. Niekedy sa tie bitky hľadajú dosť dlho. Tanky mi idú troška horšie než letadla. V tých nejsem až tak zbehlý. Ale čo sa mi podarí, tam máme 19 sekúnd, 20 sekúnd, bitka žiadna. 24 sekúnd, no dúfam, že to dominujú tú bitku nájde. A, máme battle, super. Nič, to je mail, nepodstatné. Pozeral som na mobilu, pre tých, čo nevedia. Chodia mi tu notifikačky. Random battle conquest jungle. Máme tu tančík, no poďme. Toto bude veľmi rýchle asi, lebo nemám tých tankov nejak extra veľa. Tuším len dva. Ja sa ešte čeknem, či mám vôbec mikrofón online. Jo, mikrofón mám online, takže super. Lebo už sa mi stalo, že som kecal do vetra a potom sa nič nebolo. Respektíve, nič sa nenáhalo samozrejme. Len bez komentára. OK, takže máme tu tankovú bitku. A poďme trošku do boja. V džungli som ešte nebojoval popravde. Dáme si explozívnejšie náboje. Ať to líta. Čo, zrazím tento strom? Nezrazím tento strom? Ako je na tom tank s blízkou? A, okej. Okej. Strom nezrazím. Ale v tej tráve som nejak trošku zapadol, sa mi zdá. Tento tank je síce z tých pomalších, ale zase keď vystrelí, tak to celkom stojí za to. Ja len dúfam, že sa aj nejakému výstrelu dostanem. Ale tak poznám, že som si mal radšej zobrať niečo rýchlejšie, ty kokso. Lebo pôjdeme pol roka. A môžem použiť artilériu. Trošku sranda je, že keď máte slovenskú klávesnicu, tak vám to háže plus, l, š, t, ž. A keď máte anglickú, tak vám to háže číslovky. Pod ktorými máte hodené tie povoly v tom dolnom piatku. Podľa mňa by to malo hádzať číslovky bez ohľadu na to, ako mám zapnutú klávesnicu alebo ako mám zapnutý jazyk vo Windowse. Shit! Toho by som mohol trošku trafiť. Moc som ďaleko? OK, poďme ešte trošku bližšie, len sa bojím, že to cestovou niekoho vychytám. To je to nejaké... Wow, driftovanie sa trošičku obmedzilo. A keď nie, tak úplne. Priznám sa, že... Tieto mapy len tak pobehujem, lebo ju vôbec nepoznám. Takže ako... Aha, textúra bude tuším lepšia. Mám pocit. Ja som si úplne istý. Čo sa zmenilo po poslednom update? Popravde, ja som mal kúpený premium účet a zabudol som na ňo. Takže 13 eur vyletelo komínom, pretože som robil niečo iné a úplne som zabudol, že som zaplatil 13 eur za premium týždňový. Celkom fail, no tak no. Stávajú sa aj horšie veci. Proci v tejto džungli vôbec není vidno, kde je kdo. Mama, to sa mi nepáči. Aha. To je chlapec. Jo, hit. To stalo? Potem. Ústup, ústup. Asi robím kravinu, ale idem potom porešiť dopredu, chlapci.
Já nebratrám na tím, co couvají. Já jsem skoro takovou hambu taktiku, že naběhnem tam a buď jak buď. Ty palmy padají. LOL. OK. Ty palmy se nějak elegantně zasunuli. A teraz nevím, či to byl bug, alebo jich dali dole. Juuu, to byl pěkný zásah. Shit. Ale zbadal mě velmi rychle, takže se budeme snažit zdekovat. Dám ale jednu bitku, protože ty tanky jsou přece jen zdlhavější záležitost než letadla. Letadla se dá tě víc bitek v tankoch nemoc, když nechci mít mega dlhé video. To já budem polně uploadovat potom. Pojďem. Hit? Nič? Dobrá, jdem si pro těba. Počkej, když já vstupím do vody, utopím se moc. Blbec. Pardon. OK, nebudem o videu nadávat. Maximálně, tak se prsakne. Artillery bash. Sice my můžeme poslat artillery trošku. Na chlapcov, takže... Sem si vyžadáme. Artillery? No chod tam. Já jsem hitl. Haha. Dobře. Artillery se evidentně... Opatilo, že jak si trefá mě, doufám, že není ta moja. Au. Sakra, tato džungla se mi nepojď. Aha. Ten se to kde vzal? Okolo. Oh yes. Ještě žije? Ale no tak. Já jsem odvážný. Uvědomuji si to. Že mám asi největší blbost. Ale... Rozhodl jsem se, že ho sundám. Au! Tak ne. OK. Krivý krok, kde jsem doma. Nádhera. Ale snaha byla. Jaj, pěkný přestal mi dal chlapa, no. Dobře. Máme tu. BT7 si vyzkoušeme teraz. Takže pojďme na to s BT7. Tuším, je někdo přejdnutá. To bude ta semička je přece jen rychlejší. Ohoho, tak to je jiná rychlost. Joj. Drift. Need for tanks. Need for speed tanks, tak. No, to bude rychle. Sakra. Pod sebou bych si stále nemusel, že? Ježíš, to tam driftuje. OK. Vyrovnali jsme to jako? Já se pozrát, kde ty chlapci vlastně jsou, kam já vlastně jdem. Dobrá otázka. By jsem se mohl pozrát, protože jsem na tu mapu, že? Kam jsem se to vlastně vybral? Mami! Aha, tímto pesmikom se hádám někam dostaneme. Oh, to je taky, nepoznáte mapu? Prostě zbludíte. Akorát aspoň vám ukážem, jak se... ...ovrátem driftuje s tankmi.
Je to celkom fun. Dodriftujeme se na bojisko. Já se můžem přepnout do air battle, teda už nemůžem. Minul jsem mi čas. Na to máte nějaký vymedzený čas. Jaj, do kelu. Tam se nějak bojuje, dobře, takže jdeme se pozrát tam. Kdyby tento termín tak hlupo nedriftovalo, to driftování je někdy na škodu. Ono těžko se potom dává do nějaké rovné polohy a blbo se s ním to trošku potom šoféruje. Jo, našli jsme našich. Tak to teda není podobný z blu... Wait. To přeběhla nějaká koza? Čiže to bylo letadlo? To bylo zajímavé. Hledali nový efekt, ty paměně nebyly, keď vystřelilo dělo. Uá. Na tomto tanku se mi páči, že celkom rychle nabíjá. To je super. A to možná padlo letadlo, aha. Koza asi těžko. OK. Trafím ho takto? Ah, jasně, že ne. Ale pozrieme se na nich takto. Ah, trošku se zaháme na bačovu. A co robím vám bada, sakra. Teraz ne. Teraz ne. Dobře, asi jdem na jistu spať. No, do křižové palby jsem se dostat nechcel. Dobře, chlapci. Ten mi nějak uniká, dobře, nevadí, jdeme si po něho. Počkáme rád. Oh, on je kvůli za Halo Star Wars. Čiž to je? Stopa po návojoch. By se viděl, kam to pálí. Pojď, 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 ty brďo. Já jsem buď slepý, alebo ano. Vlastně nemůžem se dneska trafit s tímto tankom. Nebo mě úplně zle. Ale veď... Zaujímavé. Cítím, že to bude fail. Mohl bych sem zkusit se přepnout do battle. A to se mi vůbec nechce. To někam na jiných support robiť. Kamarád, to si zase postavil. Já jsem stále tu. Au. Tak už nejsem, no. Čekáme na výsledky a uvidíme, jak jsme vlastně dopadli. No, misie kompletná, 536 bodů, dobrou. Dostali jsme nějaký Advantavard. Není zlé. Dobře, takže to byla taková krátká ukážka z toho, jako se mi úvozovka daří v tankoch. Možná si T-60 koupit za 700, já snačka, že si ho chcem koupit. Kdo by nechcel T-60? Choose a crew. OK, jasné, že jsem si jistý. T-70 máme na ňu? Tak T-70 dáme hýsač. A budeme zkoumat další tank, plus si vyskoumám nějaké to příslušenstvo k tanku. Nádhera. Toto je T-60, kterou si ukážeme v nějakém dalším videu. A já se s vámi zatím loučím, to byla taková krátká ukážka na jako Warthunter. Hrám, keď hrám tanky. Možná dáme ještě jedno video, uvidíme.
Máte se krásně a při Vartantel alebo při nějaké další jiné hře. Dovidenia, do počutia. Ahojte.